by tady trhají vlasy úplně. A už to tam mám bodláky. Mio, a proč jsi chodila bodlákama? Good job. Tam už se tato hezky zabodne. To už se tato nikdy neviděl. Hezky zabodne, tak ten se zabodne. Kousíček. Dobrý. Jo. No to ani ne, jo. Co jsi trefila? Jenom jeden. To nevím, kam to spadlo. Zachytil. Tak, podíváme se, kam jsme střelili, pojď. Tak jo. Ráčovi, ty jsi se ani nic neudělal. To bylo stejně jako já. Víš, táto. Každý rok se zachytil za něčím, co? A já už jako opravdu, já nemyslím jenom jako... To je leopard, ne? No, to je nějaký leopard. Hele, we missed it. A to není Počkej, to hodně... můžeš vypnout. Ne, ať ještě si tebe. A jeden šíp tam, ještě jeden šíp mám. Tak půjdeme ho hledat. Skočíš tam? Tamhle je hned rovně, tamhle takhle. Když půjdeš pořád rovně, tak ho tam najdeš. Ukáž, mi to. Dej Počkej. mi tu kameru. Ty pořád natáčíš. Vidíš ho? Pořád rovně běž, no. Cool. Pozor na šípy. Máš zase dobrý, pojď. To je jenom klacek. Už jsem to záčkla, táto. Cool. Let's check it out. Come on, Mia. Táta střílel jenom 2 šípy, maminko. Kousek. No to teda není žádný kousek. Já dělám jako, že tady je maminka taky. Že si já na ně něco ptám. Víc, mami. No. Tak jsem začala, táto. Go too high. Yeah, maybe up there. There. No dobrý, ať radši nestřílíš, ať nahoru ať nestřílíš žádný strom, že pak budeš mít akorát zlomený šíp. Okay. Tak co když teď? Jdeme hledat šípy. OK. Poslouchej, nevysypeš. Takže 2 šípy šly, tak kam letěl ten druhej. No, ten právě vidím. Aha jo, taky vidím. Super. Čau, cheerleaders. Táto, počkej, když se na mě pošla bodláky, ani nechce mi nic.
budeme dlouho chodit. Tady je 8. 8. Number 8. Tak tam to bylo 7, táto. Nebo tady spolu? Oh, there she is. Tak já neštílim. Mamka říká, že nesmím ještě najít žížátka, OK? Okay. Ty si já obču ten luk tady za to třeba. Okay, tak já jdu. Mio. Srnečku ani nebudu natáčet. 1. Tak já chytru natoču na tebe. Srnečka, tady štíla. Tu radši maminko ani nebudu natáčet, jo. To vypně radši. Okay, look for number 10. I'll follow you. No a kde je terč? Number 10. Mia, tamhle. Wow, he's good like 30-40 yards. O, pořád natáčíme, tak jeď. Střílej. Kousíček, ještě jeden. Ale daleko to bylo. Pojď, ostrší. Já si za toho nějaký ostrý už šípe aspoň. Nemám ani jeden ostrý. Jo, tenhle máš ostrý. Nemám. OK. Bylo tam ten druhý, který mu upadl tady to peří. Hezký! Good job. That was a nice shot. A jsem nás chtěl jenom 2 nebo six, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. To bylo táto 48 steps, víš o tom? Tak, ještě šípka mám někde vzadu. Tady. Takovýhle velký bizar, maminko, víš? Jak to, že tam jede šipka na druhou stranu? One more.
A myš trošku vejš. Protože jsi trošku dál, víš? Máš fluflu, viď? No nevím, jak se to jmenuje. No. Pečí flufu. Okay. Hezký. Já mám, ty mám zase prstí. No, to to zvám bývané. O. To by nám máma poděkovala, vej, kdybychom jí sem vzali. Tady ten krpál šlapat. Tady je 13. Oh, I see it, yeah. I need a car. Okay, where's the animal? Oh, turkey. Awesome. Já půjdu tam. Myško, natočíš? Jo. Natáčí to už, jo? Už to natáčí, tak se moc nehybej. Okay. Jaj. Já to neumím mít víc dál. That's okay. Right, got her. It's an 8. She's dead. No, she's not. Yo, good job. Wow. Was like number 10. Teď já všechno pustím. Oh, do zadku. Tady to bude teda hezký, co? Mhm. Wow, super.